Tak jo, tak zdravím lidi, u dalšího League of Legends, jsem to Experto, se mnou je tady Skytox. Čau čau. A začínáme, no ještě jsme nezačali. Ano, tak teď bude to. Teď bude chvilku nabíhání, tak počkejte, já si jdu zatím ještě odskočit. Takže zatím něco mluv ty. Já jim, já nemůžu mluvit. No, teď jsme měli na Gameskillers chvilku pauzu, no chvilku, tak aspoň 2 roky. Bylo to kvůli tomu, že prostě jsme se nějak nesetkali a nebylo nálada na natáčení, takže jsme vůbec nenatáčeli. Tak jsem tu, takže... Takže vypadá to, že tým je Oriana, Blitzcrankson, Trundle a Ezreal proti nám Morgana, Master, Nidalee, Ashe a Darius. Já mám Nidalee na midu. Vypadá to, že Ashe s Morganou na botu proti Ezrealovi a Soně. Darius proti Blitzovi na topu. A Nidalee vs Oriana na midu. Ještě já bych doplnil, já jsem Oriana a Expertos je Trundle. Jo, hezky. Expert, ty máš skin? No, no. Já ho nevidím. Však se podívej. Traditional Trundle. Jo, počkej, to je tenhle, jo. No, to už je skin. Má a Jungle Master vs Trundle. Takže to bude celkem zajímavý. Ale vypadá to, že asi já budu mít lepší gengy, než Master. Nevím, no. No nic, a ty písičky ještě asi stiším. Já jsem říkal, jak dlouho jsme nenatáčeli a proč jsme nenatáčeli. Přesně tak. Přesně tak. Prostě jsme se nesetkali, neměli jsme náladu. No a když jsme se setkali, tak jsme neměli náladu nahrávat, prostě ještě škola do toho. Přesně. Když jako teď to bude ještě horší. Takže teď toho bude moc jim se nahrát hodně přes prázdniny a pak se maximálně tak sejít o víkendu. Jo, no, a teď je nálada aspoň. No spíš je čas, a když je čas, tak je docela často nálada. To jo, no. Protože tam, když nemáš čas, tak prostě seš nervózní, abys tam neudělal nějakou chybu. Jo. A za to natáče znova. To všichni znají, no. Tak jedeme, už to začalo. Jo, koukám. Tak jo. Já jdu do Run Ring. Já jdu zase. Tohle elíky, já jdem. Jdeš modrou, dáme invite. Ne, ne, nedáme invite. Jo, máme blice. To je jedno, ale ten je na topu. Pojďte. Nikdo nejde. Dělej, Ezreal jde. Ty jdeš taky a Blitz jde taky. OK. To jdem invite. Ale jestli to poděláme, tak jsi mrtvej. Proč bysme to měli podělat? Kde tě znám? Já a něco podělat, ty vole. Je. Všechno podělávat. No kam jdeš? Dělej, pojď sem, rychle. Děláme. O, pojď. Já teď stůj. No, jasný. Ty vole. Ty vole. Tady jdem. Naše AD carry first blood, proč ne? Jedem dál. Pojď, přitáhni, nice. Okay. Double kill, krásný. Ale Penta si dá, ne? Možná jo, no. Jsem viděl, nechoď back. Já nejdu back. Já vím. A tak Ezreal musí. Debílek. Však on si nakoupí botky. Okay. Já si nakoupit je, kapku spíš. Já si spíš nakoupit kapku, protože to měl přesně 700 na to výšek. No to jo, no. Jestli pojede blue, bylo to. Jo no. Serej Soňo, dělej po svém. Já vezmu asi ti naši modrou dám. No to by bylo úplně nejlepší.
To si vezmu, anebo že bych ti dal. No dej mi, to bude lepší. A tak já nevím, jestli je na naší. Ne, vem si, vem si. Protože já nepotřebuju manu. Já ji nebudu ani smajtovat, víš. Nesmajtuj, jasný. Ale Nidal jde na top. Oh jo, jsou na naší, mrtvej. Protože já tam hned běžím a vyzkouším to je smajtovat. Běž tam, Skytoxi, běž tam a hoď tam to. Nejdu, mají naší, jsou tam tři. To je jedno, já to bych to vysmajtoval. Ale oni už jí mají? Jo. Má streama. Aha, myslím se, že ještě nemají. Nic. To nevadí. No nic. Minulou hru už jste asi viděli, jak jsme hráli. Co pěkná hra. Jo, to jo. Aha, no a ještě. My tady projedeme, to je skvělý. To Trundle se strašně krásně hraje. Za něj strašně dobře hraje. Ale ta ozvěna mě trošku štve. Je to lepší? Halo, halo, halo. Jo, trošku jo. A jo. Počkej, doufám, že mi tam nenechá toho malýho šmejda. No nic, ale asi půl na gang top, protože Blitz si to tak trošku nedává. Jasný. Proti zabugovaným tomu. Darius. A Darius, ježiši. A doufám, že si tam nekoupil Vardu. Tak jo, tak jdem. Tak jo, tak je asi mrtvý. Na mě je taky gang. Krásně. Dá flash do hejzlu. Dobře. První 50 kg, OK. První 50 km grab. Ty krása. Kou, představ si přesun. Posun XP. No já si jdu. Já ji nabejtím na sebe, počkej. Až je mě trefí, ne? Tím kopím. Pojď, Dan, pojď, pojď. Teď. Skoda. Jsem mohl hodit bahno, asi nebych ji nestěl. Ty vole, tak běž bek, já ti to tady pohlídám. Asi jdu, no. Má málo minionů, kurva. Tady se málo. To řeže už od první minuty, ty vole. Jak je na tom bot? Ezreal 3-1, hezký. Pojď, hezký. No, no, upítrando. Kam jako už je to hrůza. To ono. Nechtěl bych trvat, tady by mě kousnul to řitě. Ale pušni to. Ne, v podě, já jsem tak vypuštěl a teď jdu to. Jdu ti pomáhat s minionama, jak Frostex. No, jasný. Já mám u sebe 15. A Jimu zbylo, ty vole, 20 HP zase. No nic, já jdu back a pak tam dojdu. Počkej, tak co bych si mohl koupit? Jo, já si asi koupím ten Ghostblade, ale teď ne ještě. Já tady to si koupím. Tím si koupím Dightybot. Asi koupím Lucern, no. No, i když jo, no. I když mohl jsem si koupit místo toho, že si mohl koupit ten. Třeba Spirit. Of the Elder Lizard a tak. A tak to je jedno, tak si koupím tu. Teď jo. Lucernu, no. Zase to tak nevadí, jako zatím nějak krutě. No nic. Doufám, že tam nemá tu Vardu. Počkej, já za chvilku udělám šestku, což bude sranda. Hele, on mě vidí určitě. Že? On mě vidí určitě, nevadí.
A já ho zabiju. Hej, on si na mě dovoluje. O, krásně, přitáhni ho, přitáhni ho. O, on přitáhne miniona. Ale já on si na mě dovoluje, až je dostane dvakrát větší damage než já od něj. No nevadí. Je potřeb modrou. Aha, super, vystřelový master. Skytoxy. Hej. Já vím. No ale tam proč jsi tam nešel? Proč jsem měl omylem vyplej mikra. No tak jdem na jich modrou. Nemno. Nedalý má málo hápek. Tak jo, nebudu mě starat. Ty vole. To nestíhám. Ano. Dobrý, žiješ? Jo, žiju. Dobrý. Hodil jsem všechno, abych tě zachránil. No já jsem taky hodil všechno. Ale tak jako ty nemáme modrou. Protože to je jedno. Nešel. Jedno. Není já mám už kapku. Já mám kapku, to je v pohodě. No tak mě by se hodila. Potřebuješ. Potřebuju. Jsi jungler. No a co? Expert, natáčíš to s kamerou? Ne. Ne? Jsi blázen, jak ty vypadám, tak to bych neukázal nikde. Já, oni mají všude vardy, to je hrozný prostě. Jsou to pro playeři. To pro prajeři. Vlastně. Bacha na ní. Ve, já chci modrou. Asi zabiju Nidalee. No tak jí za. OK. Jdu na to. Já jdu na to. OK, jdu ti pomoct. Očkejte mi to jejte trošku vyleslo ty FPSka. Dobrý, 29. Tak pojď. Tak pojď. Ty krávo. Lol. Nemůžu se zádu postavit ty. Pojď sem. Ona se nějak dovoluje. No tak počkej, tam je master. Aha, tak pojď sem. Tak pojď ke mně. Dělej, dělej, pojď. On mě neví. Hej, a ty vá, trefí mě, hej, a ví o mě, co to je prostě? Varda? Nevím. Aj, ty jsou všude vardy, na modrý mojí je varda. No a už utíká. Hej, tady teď všude mají vardy, hej, to mě nebaví. Hej, tady se vůbec nikde nedá gangovat. Dej, naběhni sem, rychle. No zase spíš měl vzít ghosta než flash. Tak to si nemohl vědět, jo. Dobrý, neutíká. Heď, pojď, pojď, pojď. A je to nejdalý svině, ty. To je fakt trapný. Krásný. Já to backnu. A zjde kátěka zatím potýnám. Okej, mohli bysme jí zabít. Ne, serem na to. Ale já na to nepeču. Ty vole, stáhni to. Hodí ti. Uf, ty vole. Ne, master. Jsi mrtvej. Ty vole, proč se tam zrovna objeví, hej?
Tak to je fakt štěstí, hej. Tam šel vůbec. Já mám dva asisty, vůbec nevím z čeho. Však to je od toho double killu, od Tezika. Jo jo, tak. To je dobrý. Mariano se dobře farmí. Jo, to je ono, jak má nechci pasivku. No to je ono. Ještě hodíš kvěčko, kvěčko, zabiješ miliony. To já teď vezmu, a nemá jestli sem hodím vardu, tý modrý, hej. Protože on mi zase bude vystýlovat. Já ti to budu hlídat. Ale jde sem? Nedalí. Jo, je tady, no už jsem to věděl, hej. Přijdu tam. Náš. Krásně, já ty potaj do tý. Mě nechá ten kill, ale v pohodě. Tři asisty. No nic, já si rychle jdu zabít naší modrou. Jasný, necháš mi? Tak pojď na jich. Nebo počkej. Já si zabiju naší. Ne, ta tam ještě nebude. Je tam. Ty vole, Morgana. Dobrý, dobrý. No vlastně nebude tam. No tak já rychle, tak pojď, dělej, pojď. Jsi pro naší. Morgana sem jde. Dobrý, já to rychle zabiju. Dělej. Dík. Jdem. Zabijem dalý, pojď. Možná já ji sundám, tyhle, ona má osmičku, já mám skoro desítku, tyhle. No už mám desítku. Počkej, ale já si jdu pro jejich modrou. Ale oni tam jdou na tu modrou. No tak pojď, jdeme taky. Aha, ty to vydupneš, super. Dobrý, dobrý, tak já jsem to vydupnul schválně, jakože jdu takhle. Prý netrefila tě. Ha, mami! Hezky. Super. Počkej, ty jsi tam nějak viděl, nebo ne? Já jsem tam hodil kámen. Jo, to jo. Pacha, kde jsem nedalý? Dostal jsem pěknou šluku. A má strnostivý nervy, tak jako my jsme jim udělali to, co oni nám předtím. No nic, tak teď si jdu dát na bot triple kill. Nebo můžeš jít na mid. Ty vole, děláš si srandu. Pacha, jde vám tam nejde, ne dobrý, dobrý. Lol. Ty vole! No dobře, aspoň že ta. To je vážně lakerka, ty vole. Kámo, jak Morgana může být rampagej, to nepochopím. Fakt jo. No se podívej. Ona má 4-0-1. A ještě má 1-3-4, no. Protože já si koupit hálečku. Ještě, že je to support, vole. Jo no. Já si koupím do moje botky na to, hej, no má je na med, no to, merkurky. Prdele, no. Buddy joined your channel. Kurva už, tyjo, on se portne na tu, na... To je v řeči. Na vardu. Ale oni mají všude vardy, prostě loupáce. Ona je ta nejdalý marná, ale... Já se sem připojil. Prostík. Jo. Prostíku. Já prostě to bych chtěl jako farmu. Tam. Pozdrav do videa. Toto. Jo, to je ten minula. Ten co ganguje miniony. Přesně tak. Dobrý, přitáhni ho. Ježiš. To je debil. Idiot. Oni ho buffle? Nevím. V lice? Protože to má nějak další. Asi jo, bafluje no. Však on to psal, mně to přijde, já nevím. Hop, ňom. Tak jo, tak je mrtvý. Aha, ano, tak nic. To je na něm mrtvýho. Já čekal, že hodí šuty. Já jsem tam neměl, range. Aha.
Pojď sem. Tam mám kotel. A potřebuji XP, kdy jsem nejmenší level. Že jsi 11 a 9. Počkám se na bot. Ty jsi lama. Bacha, jde vám tam nedalí. Já jdu, no je tam. Já jdu naproti. No dobrý, Soně je mrtvá, ale tak. Ty, cože, hello, pěkně. Dobrý, už tam letím. Ty šel teda brzo, no. Už nem to aspoň. Už jak jo, až tě zabijem. Já budu kousat do věže. Kousej. Jdu kouknout, kde jsou. Tady jsou. Já jdu na draka. Pojď na draka. XP, Darius, help me. Aha, no. Dělej, dělej. Asi těžko. Tak jo, no. Žej, tak jdem na draka. Jestli zatím... To vysmajtovat? No právě, že já chci vysmajtovat. Ale tak to neudělám, když jako mě zabiju. Kde mají vardy, no? Tak jako ty vole, to je taky moc, proč nekoupí vizil? Musím se ale, že normálně kupuje damage ta Soně, jenže já jsem si kliknu na jazyka, víš co? Ty vole. Víš jen, no. Já bych musel vzít modrou. Vyzkoušej to. To nestíhám. Ale ten master by měl dostat permaban za ten nick. Tak je, ok. A dívej se. Já mi zabij se o Rafa. Takže si mám vzít modrou, jo. A. Tak ty asi nechceš, tak já si vezmu. Já si vezmu. Ček, nejdeš. Tak když tady je, dobře, dobře. Teď jsem ho osral, šel genka dostal. A máš modrou, vidíš, takže se ti jde usadávat. Mám modrou, super. Help me. Dobrý. Jsou to žaludi. Jo, no, kaštani. Zasraní caláti prostě. Nemí obchodovat. Už tam jdu. To víš, že jo. Já už tam běžím. Jeďte, pojďte. Aha, tak ne. Ty vole, tam je ten master. Klidu, já už se feedím. Konečně už mi to přestali žrát. Já ti tady pomáhám s minionama, víš jak. Jako Frosty. Jo. A na něj, na něj. To ne, no. Počkej, já vyzkouším jich červenou. Vydrž? Jo, já se vezmu jich červenou. Hej.
Jak utíká, hej, zase ulti. On má furt ulti, tak co to je? Dobrý, přičel se. Ne. Já vím, já jsem je vochcal. Teda jako Eška mě trefila, ta ulti a nějak... Ne. Nějak široká, ty vole. Jseš mrtvej. Ne. Jsem. Jseš mrtvej. Jseš lama. Prostě zabugovaný Darius, no. No to je ono. Já nevím, proč ho vůbec do té hry dávali. Protože bagr neplave. A Ezreal je takovej kretén. Takhle se trefit, ty vole. Teda trefit, takhle se nechá trefit. To vím, já mám 15, vole. A já vůbec tady nevidím žádný Vardy, hej. Jaký nás? A prostě vidím tady jednu ode mě. Tady vidím jednu ode mě. Jedej, vole. No a jedna je ode mě. Teda zase za chvilku skončí. Ešku zap. Ty vole, já čumím na to. Prdele, no. Jo, dobrý, ona mě zabila, nedalí, to je v pohodě. Ale my nemáme vůbec Vardy, nemáme, ty vole. Nemáme. Sorry. Omlouvám. Já jsem se odpojil, no. No, ale mě prostě do listy a odpojil jsem se v pohodě. No, ale mě tady prostě zabíjej. No, koukám. A já nevím, co zase Ezra dělá na botu, hej. Ne, vyhrát už. Tady to prohrám. Neprohrám. Myslíš? Zabijeme Gio. Oh my god. Adam. Hard push. A debil. Ach jo, co to kultuje? No jo, tady to celkem ujde, ale co chce teď kupovat? Ezreal? Ne, myslím Blitz. Blitz, jo. Okay. To je zryl taky kupé docela blbosti. No tak nevím, na co má ten. Ty vole, ona dostala shield od... Dobrý. No. Dostala shield od Morgane, ty vole, já jsem si toho nevšiml. Tak pod ten, ne? No, jsem tam? No ale zase já tady tankuju všechno a umřu. No jasný, ty vole, skočí ještě dál, víš jo, debílku. Dobrý, ale ten Zík má triple kill, tak nánu. Pusněte to. Já jdu na jich modrou. Ty se vem naší. Pak půjdu zabít drepa. A jdu s tebou, ale pušněte to. Já se domluvím pro naší. Také. Tyhle, neblbněte tam. A tam nejsem. No, ať Ezreal zbytečně nechcípne do hojzy. Dobře, pěkně. Ale zbytečně nechcípne, nebo mě živej. No, ale tak Blitz, že jo, hraje dobře. Já jsem se od drepka. Ještě jsem se na něm nalajstýloval. Máš toho Runet Kinga?
Nemám, ale budu kupovat třeba. Če? Že budu kupovat, ještě nemám. A potřebuju Frozen Mare. Utíkej ke mně, utíkej ke mně. Já už utíkám, dobře, krásně. A teď jdem. Je, laď. Dobrý. Nej, to mají var. Dostal sice na ložinu, jo, ale na to, abych ho zabil, nemám už. Jasný. XP? Já už běžím. A ty vole, on dostane poslední prostě hit, ty vole. Dostane ten double strike, že jo, debil, ty vole. Jinak by mi zbylo 20 HP a ty bys ho slovnul, abych přežil. Já už ho slovoval. No je tak, já si teď vezmu do koupil si ten. Prozen malé. Tak a teď jdu nakoupit toto. Už ruiné to. Bum, aha. Pěkně. Killing spree, sabor. A to je vyšel. Počkej, support má víc killů než AP carry, no ty vole. To bych se styděl. No, mám 7. Ale mám... Mám 7 asistů, no. Když to žerete, no. Jo, jasný, žerem. Nejvíc se dávám si každý den k snídani. Hele, tady je master. Let's grip. Dělej, pojď sem. Ooo, krásně se ho tam bugnul. To jo, no. Ale, hop, nice. To bylo pěkný. Myslíš, že mě trefí, ty vole. Vítej. Na místo šel domů, hodím dva spely. Pojď sem. Tak. Pěkně. Jo, proč není ta kola u mě do hajzlu? Hele, ulti. Ještě jednou. Dobrý. To jsem si musel hodit tu ulti. Tam tak stáli krásně. Já prostě minioni tady, ty vole. Ty krávo. Je, jak mě zaplast do země. Aha, no, a co master dělá za damage? Je to master. Aha, a tak taky věž mi dala. Docela pěkný damage. Ach jo, já si jdu otevřít v okna, tady nějaký snob. OK. Je krása. A jdu si zapáhnout. Je to bude hodně dlouhá hra. Jeden povedený fight a vyhráli jsme. Vlastně, že oni defují jak kriplové. Kouknem na modru. Možná mají barona. They have baron. Mají barona.
stáhne, mohli bysme někoho od nich odchytit, třeba Mástra v džungli. To by bylo nejlepší. Jo, asi, sorry. Ach jo, ona hraje supporta a nevarduje, prostě, nechápu to. Asi XP. Pěkně, pěkně, sundejte ho. To si ty vole. A zase trefí mě, víš jak. Jo, je mrtvej. Když nevím na co, ale tak jo. Nevím, Blitz ho prej zabil. Taky jsem se všiml. Hele, Ezik tady je, nice. Pojďte, Ešku. A jdu do všech, ale jsem taky mrtvej, no. Tady to jsme prohráli kvůli Soně, která nevarduje. Hej, děláš si odsaď sem? Hej, říkám, je to zabugovaný Darius. Jako, ať mu to nakreslej, tak jako, prostě, oni mu to nakreslej, já nevím, 5-7 cm a šáhne na 10 centiáků, ty vole. To je 20 kilometrů, neblázni. Fakt debilita, ty vole. No a tak jsou nějak pěkně retardovaná. Ona nevarduje, jak kvůli toho jsme prohráli. Ale ne kvůli Vardám. A jo, kvůli Vardám. Mám nenafíděný AP carry, no. Ne, to je kvůli Vardám, protože my jsme mohli klidnit. No to je ono. Jako oni by ty nemuseli mít Barona, já bych nemusel umřít zase. Pěkná hra, ale. Co jsme dostali, no. No nic. No nic, no. Tak jo. Ještě se podíváme, jaký bude skoro do... Jakoby dohromady. 6-7 do 1, to je trapný. Jsem měl špatný taky. Hodně špatný, já jsem dal 10 asistů, ale... Já nevím. No nic, no, tak se asi rozloučíme, co? Jo, takže se s vámi rozloučíme, lidi, já